Pěkný den, drazí příznivci mého kanálu, YouTube kanálu. Já vám chci poděkovat za vaši přízeň a zprávy, které mi píšete a důvěru, se kterou se na mě obracíte. A dnes jsem byla vedena k tomu nakreslit vývoj partnerského vztahu. Takže nebudu déle zdržovat a rovnou se do toho pustím. Takže já začnu povídat a třeba se nám ještě něco dokreslí. Tady je osoba,
Vy jako tazatel a osoba druhá, partner, partnerka. A jak se mi to tady nakreslilo? Tady je spojení, já ptala jsem se teda na vývoj, takže spojení, tady je komunikace duší, takže je mezi vámi to spojení, ta komunikace. A pak je propojení jak hmotné, tak i myšlenkové. Já teď přemýšlím, že se mi to nakreslilo červeně, což u tohoto partnera na něho vlastně působí a je veden takovou rozhodností, že má být rozhodný v tom svém záměru. A stejnou barvou se mi vlastně nakreslilo to propojení, jako by vás spojovalo něco, co vlastně vede toho partnera. Ještě se k tomu asi dostaneme. Teď to nevidím. Každý máte své zázemí nebo domov, protože jste se mi nakreslili odděleně bez společné toho zázemí, té hnědé čáry. A každý si žijete ve svém světě. Partner je v krychli zelené, takže bych řekla, že je tam propojení s přírodou. Nebo má k tomu minimálně dispozice, kdy si vytvořil nějaký svůj svět, kam se uzavírá a je to nějak propojené s koníčkem, který souvisí s přírodou žije v přírodě. Jo, těch možností je tam více, ale zelené krychly, to je jeho svět. Tam, kde on se cítí sám sebou, kde je tam na svém místě. A vy jste se nakreslili v červené krychly a vidím tady hezkou otevřenost duchovnímu světu. Krásně, krásně komunikujete, je tam otevřené to, ten trichtýřek a pěkně si to s tím duchovním světem vedete a to je zase váš svět. Takže ten vývoj se mi ukazuje, že každý budete ve svém světě, ale to spojení těch duší tady je a v myšlenkách a i aktivně se budete dále vídat nebo spolu komunikovat, protože ten partner je vedený tak, aby k tomu docházelo. To je zajímavé. Protože vy tady jste v tom svém světě, v tom duchovnu, a ten partner také, ale situace nebo působí na něho v té rozhodnosti, aby šel s vámi. Je to všechno pod ochranou. Nakreslilo se mi to kolem hezky do takové žluto-oranžové. Takže je ten vztah dán osudem. Je to vztah,
který je podporován vesmírem, a to proto, abyste se ještě více, každý z vás, přesvědčili o tom, kdo jste. Ten vztah vás vlastně vede a povede do toho ještě více svého světa, kde se poznáte, kde pochopíte, kdo jste. A je to dáno tím, protože se mi nakreslily ty šipky pouze u toho partnera, tak to on bude chtít, aby to tak bylo, abyste v tom spojení byli. A proto vy tady ten vývoj vidím, že spolu jste. Ale říkám, každý máte svůj vlastní svět a pro teď je to v pořádku, protože je to dáno pod tou ochranou, je to záměr vesmíru. Vy tady hezky pracujete duchovně, vy jste otevřený, vy přijímáte a možná je to i jakási ochrana v tom smyslu, aby jste mohli dál takhle pracovat a rozvíjet se v tom vašem duchovním světě. Že kdybyste byli spolu, tak prostě to tady není ještě. Nevidím to tady, anebo to ani tak být nemá. Vidím vás tady odděleně každý ve své krychličce. A to spojení tady je proto, abyste v té své krychličce se posilovali a uvědomovali si, kdo jste. Takže vývoj, dejme tomu 3 měsíce dopředu, říká, že komunikace duší, nějaká blízkost, kterou tady cítíte, tady opravdu je. A vzájemné myšlení i to spojení, vlastně, že se potkáváte, že aktivně se setkáváte a myslíte na sebe a telepaticky i na sebe myslíte, to všechno tady vidím, ale každý ve svém světě, vy v tom duchovním a partner je tady v té krychličce, on tomu duchovnu otevřený není. Nicméně ta krychlička je zelenou hezkou barvou, kdyby se mi nakreslila černě, tak vám řeknu, že je zablokovaný v tom světě pozemským a asi by se to tady namalovalo celé všechno jinak. Ale on zase má ten svůj svět, který je nějakým způsobem i spojen s přírodou nebo s něčím léčivým nebo něčím, co ho baví a co mu dělá dobře. Proto to tak může fungovat. Takže já vám velice děkuji za pozornost, více k tomu nevidím. A pokud vás bude zajímat další vývoj, tak se zase za nějaký čas na to zaměřím. A přeji vám, ať i nadále jste otevřený duchovnímu světu a pracujete dále na tom svém osobnostním rozvoji. Je to velice důležité a pomůže vám to i v tomto světě zvládat jeho krásy i těžkosti. Mějte se moc hezky a zase brzy naslyšenou.